Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa naší předmaturitní série. Trénujeme, trénujeme na maturitu a dneska pro vás mám takový jako analytickou geometrický příkládek, který zase, jo, je z takových těch, z toho typu prostě velmi jednoduchý, když víme, jak na to. No, dobře, máme přímku P, která je určená bodem A a vektorem U to je její směrový vektor. A pak máme přímku Q, která je kolmá na tu přímku P a prochází podem B. Máme je sestrojit ty přímky a máme určit obecnou rovnici té přímky Q. Tak se do toho puste a já jdu na řešení. No, Hele, dali by se tady vymýšlet jako jaký různý postupy, bylo by jich jako asi st, jako spoustu, ale uděláme to úplně nejjednodušším způsobem, jak jim to půjde, jo? Tak za prvý se sestrojíme. Dobře, tak když je ta přímka A... Uh, daná bodem, teda přímka P daná bodem A a směrovým vektorem U, jo, tak já si ten vektor takhle vezmu, posunu si ho sem no a ta přímka prostě půjde jako směrem dolů. Jo? Ten, ten, vektor říká, kterým směrem ta přímka jde. Takže ta přímka P bude vypadat nějakým způsobem jako takhle. Jo. No a ta přímka Q je na ní kolmá, že jo, takže, takže bude vypadat takhle. Jo? A má, když má procházet tím bodem B. Že jo. No, a teď máme učit obecnou rovnici, rovnici té přímky Q. To je teda tato, Že jo? Když na tu přímku jako podíváte, tak vlastně byste mohli napsat její nejdřív směrnicovou rovnici. Že jo. Ta směrnicová rovnice je y se rovná 3. Vlastně jako žádný x není. Proč? Že jo? Protože to je vlastně konstanta. Ne? Je, to, je to přímka, která má jako nulový sklon, jo? je to konstanta, takže i kdybychom to chtěli psát jako lineární funkce, no to vlastně ani není lineární funkce, je to vlastně konstantní funkce, bychom řekli y rovná 3. Jo? A teď, když to chci převést do, do, řeči jaksi obecné rovnice v přímce, no tak prostě řeknu, ta obecná rovnice vypadá ax plus b y plus c, že jo, rovná se 0, no x -ko tam není, že jo, ten koeficient a je 0, No a pak akorát potřebuji mít to y na tu konstantu na jedné straně, jo? takže prostě y minus 3 rovná se 0, se sypu to na jednu stranu a jsem hotový. Jo? Takže vidíte, že vlastně tady není zase vůbec žádný počítání. Jo? a samozřejmě jako teď by se jako, dalo, dalo by se to prostě nějak jako, dělat, jo? vymýšlet postupy třeba přes, přes normálový vektor a dosazování bodů a tak dále, ale držte si to jednoduchý, prostě si je tam nakreslě, nakreslete, koukněte si, že, že, to je vlastně konstanta, napište si, napište si rovnici konstanty a pak to krát přehodíte a jste hotový. Jo? Tak jo, přátelé, díky, jděte se krásně a kdybyste zjistili, že třeba s analytickou geometrií potřebujete pomoc, tak mám natočený kurz na přípravu k maturitě a odkaz na něj najdete pod videem a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ciao!